Barbarského rodiného skoro. No to se jistě těší.
zapali. Oni vezli do Francie. Zvykla si tam. Teď obdobila Anus jí domů. Pojede přes Anglii. To se Alžbětě nebude líbit. No to asi ne. Bojí se, že by si Marie mohla začít nárokovat taky její trůn. Jistě, že nebojí. Alžběta má na svůj plné právo. Jo. Ale co teď dělá právo, patrá královna v Anglii? Už se ptala. Nemýlí-li se její ošklivých 28, že? Vdala? Baví se. Zrovna tančí Voltu s Robertem Dudley. Dvělý přítel z dětství. Ženatý. Je napsáno francouzský hodný básnik Marie Stidel. Madame, s vámi odchází z Francie básnictví. Co je ty? Kolega Shakespeare. Jo. A navíc nemůže odejít, dokud zde zůstáváte vy, mistře Pierre. Jste velice laskavá, ale básnictví nejsou jenom básníci. Jsou to i krásné ženy, které básně čtou. Rozumím a především je inspirují. A její královna nás právě opouští. Přehání. A navíc vás neopouštím na pořád. Nebude to dlouho trvat a určitě se brzy setkáme. Nesetkají, tohle ani jeden z nich ještě neví, co se děje. Kdyby ne, mám pro vás na rozloučenou jeden dáreček. Dáreček? Tento malý muž se jmenuje David Ritzy. Zná řeči, zná lidi, ale co si dovede? Hranou? A nic jiné. Vyzná se. Nasvedenou, mistře Pierre. Nasvedenou, šťastnou plavku. Thank you.
je skotskou královnou ve Francii, Cecile. To je jako kdyby nám naše královna vládla z Norska. Chci cestovat do Skotska přes Anglii, žádá vás o bezpečný průjezd. To nedovolím, nepřijde. Je to od ní zdvořilé, vaše výsosti. Je to od ní zprosté. Má ve svém erbu můj znak, Cecile, můj znak. Vaše výsosti, domnívám se, že velmi myslnost by byla na místě a měla by vaše stavu. Promiňte mi, lorde, ale domnívám se, že se zde domníváte už poněkud dlouho. Byl byste tak laskav a vyplnil rozkaz své královny. Ale... Čekáme na vaši verzi toho, jak došlo k vraždě vaší ženy. Nebyla to vražda, ale nešťastná náhoda. A není žádná moje verze, ale pravda. Nemáte k ní co dodat? Ne. Ani kdyby nás lord Cecil laskavě ponechal o samotě? Ani v tom případě. Možná jste to nepochopil dobře, mi lorde. Ale královna volá bez ohledu na mé mínění. Bez ohledu na mínění celé své země, ale dokonce bez ohledu na co říká. Cecile! Roberte. Fakta vám nabídnou pomoc. A vy se chováte jako podomek, který za to ukáže opravdu tuce tvajecskou lidi. Jak se opovažujete? Roberte! Cecile, nechte nás laskavě o samotě.
vaše výsosti přeji. Pouze upozorňuji, že před vámi stojí tento mladý muž, ale na vaší hlavě sedí kotouk. Dříve nebo později si s nimi budete muset vybrat. Neudělal jsem to vaše výsosti. Pokud je tady někdo zločince, pak obžalujte samotnou lásku. Matka všech smilstva a všech ohavností na zemi.
Je to náš vnuk.
Co jestli neumřel? Kutálí se do Londýna dodnes. Sač, naše královny, no. Žádnýho Robertka nepotřebuje. Do Edinburghu urosného mladého šťovnatého muže. Jak přišel lehkou, jak pravá počestná tudorovská krev. A dohromady s tím, kolik pravé počestné tudorovské krve, kdyby už lákno již zpratovně. Je to dost na to, aby tenhle sen také zatřásl, nezavodal až vidět hlavu a trošku zatřásl z anglický. Tak to řekl ti. Dámy a pánové, Henry, darling! Do-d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 o
Jiné na pořád, ještě mluvím nosím,
to přímý potomek mého dědečka. Můj nevlastní synovec. Jeho národ na tom je sporný a Marie tak... Můj taky, Cecile. A to víte ze všech nejlíp. A dva sporné nároky jsou kruci víc než jeden. Radši mlčte. Že se za něho přimlouval Robert, tak to jsem ještě schopna pochopit. Nechtělo jsem do Skotska a mimochodem, to taky nebyl Bůh ví jaký nápad. Svého času se vaší výsosti poměrně zamlouval. Svého času se mi zamlouvala většina vašich nápadů. Ten čas je bohužel pryč. Sama jste mu povolila, aby se o nich prázdil. Jsem královna. Jsem od toho, abych věci povolovala. Vy jste můj rádce a jste tu od toho, abyste mi rozmluvil to, co povolit nemám. Jenom nevím, jestli jste tak hloupí, nebo vás přímo platí stuartovna. Vaše výsosti. Povolte mi odejít. Cecile! Vaše královna vám přikazuje, abyste zůstal! Jak si královna přeji? Byla jsem poněkud příkrá, omlouvám se vám. Nic se nestalo. Ale stalo. To musíte vědět nejlépe vy sám. No, to taky vím, že stalo. Někdy si připadám, že si vy sám. To by mohlo vyřešit sněm. Jistě. Jistě. Být druhá po boku mužů, kteří jsou rádi, že z trůnu nespadnou pro Boha. Hlavně mi nic neříkejte o francouzském, až španělském princi já je viděla se sydle. Nic neříkám. Víte, co je nejhorší? Že ačkoliv si o mě všichni myslí, že jsem ledová královna, které není žádný dost dobrý. Dala bych půl království za to, aby mohla vládnout po boku opravdového muže, kterému bych se mohla odevzdat, s kterým bych mohla čelit tomu všemu. Já jsem si jist, že někdo takový existuje. Vy takového muže znáte? Ano, vaše výsosti. Já jednou taky, Cecile. A to jste mi bohužel zakázal si vzít. Zavolejte mi Lorda Lister. Thank you.
No trochu jsem doufal, že se po svatbě budete věnovat i manželským povinnostem. Máte pocit, že vás zanedbávám? Tak uměl bych to říct i ostřeji. O tom v nejmenším nepochybuji. V tomto městě je nejmí půl tuctu hospod a nejmí tucet bordelů, kde se v hovorové skočtině intenzivně dozděláváte. Ale nikdo z vašich lidí mě špehuje. Nikdo vás nešpehuje. Jenom být královnou má tu nevýhodu, že když se váš manžel dopustí nějaké nepředloženosti. Všichni vám to s velkou radostí řeknou přímo do očí. Nechodil bych do bordelu, kdybyste mě... Nechcete dokončit. Že? Marie. Ano. Milujete mě? Nikdy ano. To je kdy? Nikdy ano. Když jste král? Král jsem přece pořád. Ne, král jste, když se jako král umíte chovat, to se vám zatím moc často nepovedlo. Většinou si chováte jako rozmazlený frac, kterému korunu půjčili já. A nezapte se, ale potřebuji se signorem Riciem projednat můj dopis k papeži. Se signorem Riciem se projednám všechno, se mnou nic. Nejste zvyklí na to oslovení. Všiml jsem si a nemyslím si, že je to správné. Od vaší svatby jsme spolu ještě příliš nemluvili. Co chcete? Dá se to napravit. Přijďte v 8 hodin na tohle místo. Moment. Koho tam potkám? Pár spolehlivých přátel, kterým se stejně jako vám nelíbí, že na skotském dvoře mají přivandrovalci z Itálie silnější hlas než král. Výborně, budu tam. Já vím.
ním? Tak to bylo se Silem nebudeme si hrát na děti. Není skot, nemá žádnou funkci, nemá žádný titul. Jediné, co o něm spolehlivě víme, je to, že hraje na loutu. Prý velmi dobře. To je milé. U nás hraje také kde kdo na loutu i velmi dobře. A nemluvíme o něm jako o nejmocnějším muži království. Takže mě napadá logická otázka, ke které bez tak vaše informace směřují. Domnívám se, že tedy zdá se, že nevím. Nevíte. Trávím s ním mnoho času. Ale jestli s ním nevíte, tak já vám to řeknu. Nespí. Proč? Cecile nemůže s ním spát. Je to její poddaný. Vlastně to není ani šlechtic. Byla by blázen spát s ním, bylo by to nerozumné. O, prý je velmi krásný. Tak. Slow.
Ptáte se, bratři a sestry, zda mým srdcem pohnul krvavý čin, ke kterému došlo v královní komnatách? Má odpověď zní ne. Neboť velešil se bezbožná žení, vy se na mačka učiní satanova v královském loži, s přivandrovaným ďáblem, zbývá jediná věc, vypálit se do hnisavý vřet na tváři skutka, až z něj nezbude nic. A proto velebím našeho krále, že měl této očistě odvahu a sílu. A budu se modlit za to, aby ten cizozemec, co ho na naše přeji vyvrhl sám ďábel, nebyl podvednost posvěcené země, nýbrž, aby byl vyhozen za hradby jako prašné zvíře, kterým byl vyzažit. A neboť je v písmu psáno, mrtví, ač pozbývají své mrtvé, nechť se si o mrtvolou nahoru ještě laská děvka babylonská, která se stále nazývá naším králem. Amen. Rád bych mluvil s králem. Královna na vás nemá čas. Řekl jsem, že bych rád mluvil s královnou. Myslel jsem tím, že budu mluvit s královnou. Tak to jsem vám asi nerozuměla. Asi ne. Ale nebojte. Zvyknete si. Thank you.
přivozím jednoho krásného z nebe. Na skotském královském dvoře, kdy stvartou nazdila Tjarnilovi, je to velice pozoruhodnou skutečnost. Vody krále Henryho spatříte mu draho, přítelkyni Vítko! A v prestižní úloze královny Lucy, královny Marie, vystoupil Lucy! Kdybys mě už nemilovala, já prostě nechci jít dál.
Dobrou noc, Henry. Spíte sladce. A nebojte se. Vaše královna vás miluje! Nikdy se jej nevzdá a bude ho milovat ještě víc. Je to sice jenom básně. Bože můj, je to královna Cecile. Co pak na to úplně zapomněla? Vypadá. Zapisujte. Budu diktovat. Pokud ho tak milujete, jak se říká, měla byste mu zachránit život.
Je to jeho poslední šance. A on mi nestojí. Tak se zeptejme přímo pana krále, jsou to rozumné podmínky. Samozřejmě, že nestojí. Byli mlčet. Nebuďte na ně tak zlý. Má vás ráda. A když chcete, ne, určitě vám bude pozbytek životopocit kytky na hrb. Kolik času mi necháte? Až se její případ objasní. Milý lorde,
Zrovna vám snad nemusím říkat, že tento případ se může objasňovat velice, velice dlouho. Pán, se si ho zapisujte. Vydláží nádvoře. Na tohle se prostě nedá chodit. Co vy na to, věc? Tam by to je výborný přehled.
na vás asi rovnou počkám. A vy na mě počkejte ve své komnatě. Myslím, že nejlepší začátek mé funkci bude důkladná osobní prohlídka. Uvědomujete si, že mluvíte s královnou? Uvědomuji si, že mluvím s vězněm. Jestli na mužích něco nesnáším, je to hrubost, ale tak. To máte smůlu! Hrome! Řekl jsi všechno.
jsi řekl? A já jsem řekl, jak chceš a slíbil jsem, že to udělá. Vidím, že je ti zlo. Určitě jsi hrozně nemocný. Nemocný? Nebo jsi s tím spolu? Jinak bys nic takového nemyslí. A proč to? Protože slibuješ něco, co nemůžeš splnit. Proč bych nemohl? Tak ty si na 3 dny vědeš za Marii a motáš si jeho prstu. Domluvíš s ní, že spolu zabijete Alžbětu, ona tě to dá písemně. Pak se slovy vrátíš do Londýna, že si odhalil velezrádkyni, tak bude vyset. A tebe čeká už jenom sláva a královská koruna. Král Robert I. No, že zase král. Nezdá se ti, že si to představuješ trošku jednoduše? Nezdá. A tobě se nezdá, že jsem to ženským vždycky uměl? No, já spíš dám, že to Marie vždycky uměla s chlapem. Máš pocit, že na ně nebudu stačit? Mám pocit, že jí bude jasný, o co ti jde ještě než řekneš. Dobrý den. Tak si počkej. Ráda. Tak se konečně potkáváme. Na to, že jsem měl být vaším manželem docela pozdě. Možná jste jim chtěl být. Ale neříkejte, že jste jim měl být. Já bych o Alžbětiny odložené milence nestála. Ale no tak, tenhle tón snad není nutný. Madame. Proč jste přijel? Abych vás konečně viděl. Nejkrásnější ženu Evropy. Tu, pro kterou už tolik mužů dělalo věci, jaké se jen tak kvůli jiným ženám nedělali. A? Vidíte? Vidím. A nebojíte se? Vás. Ne. Sebe. Nebojíte se toho, že kvůli mně budete dělat věci, jaké se kvůli ženě jen tak nedělají? Jsem spíš zvyklý, že kvůli mně ženy dělají věci, jaké se jen tak kvůli jiným mužům nedělají. Vy se máte hodně rád, vidíte. Vadí vám to? Trošku. Tak to mě mrzí. Lžete. Nemrzí vás to. Máte pravdu. Nemrzí.
dorazil, až by to opotřebovaný playboy, ale nevadí, aspoň něco. Nejsi trochu drzá. Slušné chování se mi v životě úplně nevyplatí. A co když ti ten opotřebovaný playboy pomůže otcu? Tak mi opotřebovaný playboy udělá velkou radost. Takže žádná láska. Žádná láska. Skvěle. To mi vyhovuje. Lásky mám až potrk. To mi vyhovuje, že ti to vyhovuje. Co pro tebe můžu udělat? Dostat Alžbětu sem. A co za to? Všechno. Kromě lásky. Uvidíme. Chtěl bych s vámi mluvit. Je to možné? Proč se ptáte? Protože je to slušné. Pět minut bude konečně jasné. Pak budu volná. To je královna Anglie.
A my si vždyť, my jsme jako dva mušketýři. Athos, Portos, Aramis a D'Artagnan. Víte, 10 let jsem tady Stuartovnu hlídal. 10 let. A Alžběta si dávala dobrý pozor, aby se ke šlechům ani nepřiblížila. Teď se dnes ničeho nic do kočáru a vyjede si sem jenom s námi dvěma. S Lestrem. A proč? No, aby byla neděle hezčí. Nejsem žádný filozof, ale takový blbec Davis ne taky nejsem. For? Jo. Lidi Marie. státní sekretář? William Davis? Lord Davis, ne? Marie Stuartovna. Anglická královna. Jste zbláznil? Lord Lestre. Pánové. Lady Marie si přála spatřit vaši výsost. A pokleknout před jejím majestátem. O, to snad probu? Je to důstojné. Bylo to její výslovné přání. Před tebou, paní, se schválí, královna již čas už pominul. Svůj život má ve tvých dlaních, královna již běhac odplynul. Před tebou, paní, se schválí, královna, která právě odchází. Svůj život má ve tvých dlaních, královna, kterou jen hamba provází. Thank you.
se mnou nemluvte, Lord Astre. Roberte! Povedlo se to! Děkujte se tomu panu Bohu, povedlo se to! Povedlo se to! Co? Je mrtvá. Skočili po mě, ale stačil jsem padnout, je mrtvá! Kdo? Alžběta. Vy jste ji zabil? Ano, pro vás. Jste šílenec? Já jsem vás zachránil a zabít Alžbětu není zločin. Proboha, co jsem vám všemu udělala, že mě všichni musíte milovat? Královno! Historie není spravedlivá. Do dějin se zapíše. Nezdařený atentát na královnu Alžbětu. A kdo stál chvílí vedle ní? Já. Kdo srazil dýku, takže sklouzla po plášti? Já. Já. Vyžírka. Ole. Nemyslete si, dobře vím, co se u mě říká. Já zachránil královnu život. A královna? To byla v šoku. V tu chvíli se přihnal hrdý Lester. Kde byl do té doby? Jo, kde byl do té doby? Královna mu pošla rovnou do náruče. On jí jenom něco zašeptal a běžel pryč. Prý do... Dohnat ty chlapy, co šli po královně. A královna už pořád jenom Robert. Kde je? A já? Já nic. Tak se jdu o práci. Počkej. Aha, do kuchyně. Ostatek Marii! Ona s vámi nechce mluvit. Co sakra jste, že se mnou takhle jedná? Jsem ostatní, který jí zůstal. Ale to byl váš plán. Jsem na ten plán docela. Je to famózní plán. Geniální, až na jednu maličkost. Alžběta žije. Takže je s vámi amen. Já ji neopustím. Ty miluješ. Do toho vám nic není. Já jsem ji taky miloval, když jsem zjistil, že jsem tady byl za šaška. Marie, celou dobu víš, že má kory jako ty. Chce královnu zlikvidovat, pust mě k ní. Nechce vás vidět. Dobře. Klidně tady zůstane, než si pro tebe přijdou. Nepomůžete. Mně je hlava na toku vyleží, než všechny ženské světa. Jestli jí nepomůžete, řeknu, že jste o všem věděli. Ano. Zradil jste ji, jestli jí pověsí, tak vy si to zasloužíte taky. Jste ještě nepochopil. Jí nepověsí, jí nic nedokážou, ona je královna. To my dva se budeme hopat o pravce, ona ne. Rád pro ně umíš. Já bych si měl trochu a problém. Stráže! Stráže, dopadl jsem krátky na to! Vypadá mu úplně jako zkosí. Vůbec se nepočte, ani vzáště. Vždyť jí poste.
Nevím, jestli
dělám dobře. A proto jsme se s lordem Cecilem dohodli na jedné věci. Dostanete ještě důvěru, Roberte, svou poslední šanci. O co půjde? Dokud je Stuartovna naživu nebude v Anglii klid. Soud se sejde zítra ráno a popolední padne rozsudek. Který jste vy už dopředu připravil, že? Hrubý Chris. Soud ještě nezačal. Cecil chce říct, že si přejeme, abyste rozsudek sdělil Stuartovně a osobně dohlédl na jeho vykonání. Pokud ty milujete, jak tvrdí Cecil, bude to pro vás ten nejtěžší trest a pokud ne, čemuž chci věřit, měla by pro vás být čest moci vykonat tohle pro svou královnu. To je všechno z vaší hlavy, že? Cecile. Doprovodit nás. Vaše výsosti. Na mě tohle rozhodnutí stají.
jedna dneska popraví. Pojďte o mě, zálej si smutí, ať všechny královny jsou bez hlavy. Moc mi dávnou vůdca jede pro vás, hrají tu flašku s váma pořád znova. Nemusí ani na franku ti volat, vyjí první slova, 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 slova. Oh, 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 oh. Ale to bude za několik okamžiků mrtvá. Tím si právě nejsem úplně jistá.
ví už jen kronikářčí, co byla vina. Nikdo už na ničem pra nic nezmění. Až celou zemi přikryje tma tvoucí, ztratí se všechno to, co si kdy chtěl. Milenců dál svítí černou mocí, zářící ve svých daných těl. Když už nic nezbude, když láska zbývá jiné lásce, zlozím čas se znám. Nejmorší hýdy, když ti vítr zbývá, že žít bude navždy ten, kdo miloval. Že žít bude navždy ten, kdo miloval. Thank you.
proč tak činím a už je to už. Právě dnes, tady v tomto úžasném prostředí na nádvoří zámku Žleby, totiž realizační tým, který už jsem jmenoval, pokřtí CDčko Trům pro královny. A toto CDčko vy budete mít možnost si také zakoupit u Východu, pokud budete mít samozřejmě zájem. Jedná se tedy o autorský muzikál, jehož autory jsou Jan Šotkovský a Matěj Plíhal. A tento muzikál se psal přímo pro náš ročník, tentokrát už vlastně končící ročník muzikálového herectví ateliéru Sily Talpové. Je to jeden z našich absolventských projektů a prakticky je to náš první projekt. Takže teď už to nechávám pouze v rukách realizačního týmu, aby CDčko, na kterém se pracovalo během posledních dvou měsíců, bylo pokřtěno tady před vašimi zraky. Tak nejvíce času v tom právě strávil Jakub Maheš.